Fakt? Jo, Tak. mám to i na bodycamu, co jsem měl předtím. Jo. Já jsem to možná, si jo. Myslím, že jsem to Já viděl. To zkusím. To byla zlacha. Dobrý, ne? Aha, je to auto přijelo sam... Jo, dobrý. Cože? Jestli tam nikoho neviděl vevnitř. Aha. Ty jsi auto má regulárně vyhodil z auta. Jo, já jsem právě nikoho neviděl. Fakt jo? Ne. Ježišmarad. Vidíš je tam nebo ne? No, právě jsem mě rozmnožili auta. Moment, zkus jít dopředu, někam pryč. Nasedni. Za chvilku bude stejně ta obouka. Jo, teď já jedu. Jo, ale mohli bychom si dát třeba NASCAR závody jako takový. Jojo. Byla by sranda. Co je? Nic. Tam jsi něco viděl, víš, zase opět. Já mám dobrý oči, hele. Jo? Já jo, já nevím, co vidíš ty, ale já to vidím pečistý. Dobře. Ono to jede samo, já nemám řidiče. Říkala Liška, my se když tak vrátíme. Přesně tak. Jo. A tentokrát si vezmeme tebe. Mhm. A to by se ti nelíbilo. Proč mi máme drámky? No. A zoubky. Au. A jste klinu? To občas taky. Taky. Pěkně malinký. Pěkně pomalinký oček. Dali ten klip. Já si myslím, že jsem vypadl ze sanitky. Medic 13 na Jobse. Je tam. Připevně jen tak, šup. Free Gamer, díky za follow ti na streamu. To mě je na píči už. Jobs, jste v pohodě, nebo teď mám zase si já vás ošetřit. Tak jo, prej nás tam hledá. Děkujeme. Sám asi. Plaťme taky. Vám. No, při... nemusíci. Taky, Vůbec. Díky, díky. Jo. Samuel. No, řekl bych, že jo. Tyjo, ježišmarja, já mám divný... Jo, jo, jo. Ale on se bugnul, on nevěděl, jestli pojede dopředu nebo dozadu. Díky. To bylo za co tohle, ale jenom jsem přišel a už jsem ji dostal. Čoro, auto bez řidiče. Tesla nová, ale bugina. A na červenou, tak to ještě nemají vychytaný. To je fakt, to jede bez řidiče, to je technologie daleko. Hele jo,
Blbec Houdině bourá do auta tady do všech a přitom tam řídí, ale vpravo auto bez řidiče, jak si jede hezky. A jak ho naramoval. Tě, to je hrozně, jak ty technologie jdou dopředu. Někde se objedná Uber, ale bez řidiče. Že můj. No tak podletí někam na Mars až. To je vůl. Jo. Ale uj. No už tak. A se jsi tebou chlap, pěkně. Super. A vzducholec spadla. Takže první pomoc. Ne, to je vrtulník.